Zdravím vás z Rakové u Rokycan, vítám vás na 34. orientační jízdě Rokycanskem. Účastníky čeká 98 km, 5 průjezdních kontrol, je přihlášeno asi 150 posádek, sluníčko nám svítí, tak si užijte den. Takže vždycky stojím dole na tom políčku, mám nakreslený skutečný tvar. Víno by souhlasí, jo? Teď jsme u obce Hůrky, u Hřbitova, jsme na úkolu číslo 1 a soutěžící hádají velikosti klíčů. Přijeli jsme ze 120 a nejvíc nás tady bavilo jízda, zábava, prohlídli jsme si krásné auta starý, vzpomínky na veterány. Přijeli jsme tady s Bavorákem E30 z roku 1993 a líbila se nám trasa dnešní, že vedla krásnou krajinu. Přijel jsem se Židlíkem 2102 kombi, jezdím už asi po pátý, je to perfektní akce, organizátoři si zaslouží obrovskou pochvalu, protože je to obrovská práce a nás to baví, je to koníček, člověk se odreaguje od denních problémů, je to super, doporučuji všem, kdo má starší auta. Přijeli jsme Škodou 120 a nejvíc mě tady bavilo asi házení na koš a střelba na branku. 34. orientační jízda Rokycanskem právě končí. Účastníci se rozjíždějí k domovu. Akci můžu zhodnotit na výbornou, protože všechno se povedlo, všechno fungovalo. Při 152 posádkách jsme měli ve 4 hodiny vyhlášení. Počasí sloužilo, bylo sluníčko, teplo, krásně a děkujeme tady místní obci za zázemí, protože to tady bylo opravdu fantastické.